Dobře, dobře, máme tady nějaký chicken noodle a máme tady bean soup. Ah, I see. Čus, dámy a pánové, vítám vás u novýho videa ze hry The Suicide of Rachel Foster. Tohle je druhý part. V prvním partě jsme se ubytovali, nebo přijeli jsme, chtěli jsme hned odjet, protože sakra, nechtěli jsme tady být ani minutu. Jenomže týpek, ten co nám furt volá, Irving, nám říkal, že je venku sněhová bouře a nemáme nikam chodit, takže... tady budeme muset přespat. Zapnuli jsme si teplou vodu a chtěli jsme se vysprchovat, což nevím, jestli jsme udělali. Jo, mám se jít vyspat do mého pokoje. Takže jo, začínáme tím, že se vyspíme. Halo? Já bych se chtěl vyspat. Halo? Počkej, master room? Dobře, a jo, napřed si musíme zahrát na tu basovku. Okej, okay, okej, okay, dobře. Den druhý, dobře. Počkej, den druhý, OK, já myslel, že to bude jenom přes noc, ale už jsem říkal v minulém díle, prostě spoiler, že to budeme víc dní asi, než jen druhý, nebo já nevím. Ale jde o to, že máma se zabila kvůli otcovi, který ji podváděl. Ta máma shodila asi tu ženskou, se kterou ji podváděl z klifu, z útesu, a potom se nejspíš zabila. A tato teďka zemřel a tahle zdědila ten hotel a chce ho prodat, asi nejspíš. Tak, měl jsem, jo, docela v pohodě. Jako šutr jsem spal, jako šutr. Nové, nějaké novinky? Vypadá to, že furt jako... Is the situation on the roads any better? Just give me a sec to get it together. Maybe I need some coffee. I didn't get any shut eye last night and wait. You didn't sleep? Like at all? I thought you might need something and but I you didn't go home because of me? I'm a workaholic. So, meteorologists are predicting a peak real soon, probably tonight. You can't move, not just yet. In theory, what do you want to do? I'm hungry. I'm gonna eat first, then I'll think about it. It's time for you to take a tour of the pantry. Deal. I could eat a horse right now. The baked beans will be koní vtipky? Koňařské vtipky? No, prostě se zeptala, jestli bude to počasí lepší, jenomže prý by mohlo být k večeru teoreticky. Area v kitchen. Kde máme kitchen? Fireplace. Počkej, tohle je main floor. Dobře. Tady je main floor, ne? Pokud se nepletu. Stuff only, storage. Proč, co tady je? Jo, tady jsou... zásoby. Irving, how long has it been since someone's inspected the pantry? Inspected? You mean stocked? I just like to know if I should choose between malnutrition and food poisoning. There'll be tons of things to eat. Oh, definitely no mice or roaches. Pretty sure about that. When I was growing up, I used to love chasing mice. Now they're gonna chase me. You'll see. There's nothing to worry about. Okay. Takže, kitchen. Dobře, a já jsem v... Fireplace room. Já jsem u haly, takže musím... Ty kokos, no tak to než najdu, tak se poseru. Kudy je kuchyň, prosím, paní, dámy, kudy kuchyň. Dobře, půjdu někudy a uvidíme, jestli tady najdeme nějaký šipečky nebo tak něco. Myslím si, že možná tudy. Či? Hello, kuchyň? Kuchyň? O, a jo, recepce.
To bylo, to jsem byl asi já, to jsem byl já, to jsem šel ze schodu, já asi. Já jsem byl v dining room asi, co? To si musím, jo jo, já se musím vrátit. Let's go. To je hrozně creepy, jak se ty dveře otvírají. Počkej, dining room. A musíme jít, že... Tudy? Halo? Je tu kuchyň? Je tu kuchyň? Tu bude kuchyň určitě. Kuchyň. Let's see, motherfuckers. Taká kuchyň velká, tyjo, to nemám ani v práci, takovou velkou kuchyň, sakrble. Storage? Nějaký mňamky jsou tady? Jídlo? Máte jídlo? Máte pumpkins? Weird. I didn't expect that. There's a freezer. Take a look there. Okay. Dobře. Je tady někde mražák. Mám se podívat do mražáku. Tam je nějaká chodba, to se bojím. Mražáky většinou bývají v kuchyni, ne? Či? Dobře, tak tady asi nebudou mražáky. Nebo tady jsou mražáky? Protože máme jako mražák, máme velkou místnost, jo? A nebo potom mrazící... O velikosti ledniček, chápete? Tady bude mražák? Tam mražák nebude. Ne, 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 to musí být někde tady. Fridge, hele. Musíme ven z kuchyně, odkud jsme přišli, a potom doleva. Je to tak? Kuk? Yes! Jas. To vypadá... zmrzle. Co tu máme? McLunch. Mighty Joe. Jo, tady je něco. Chicken noodle. Dobře, dobře, máme tady nějaký chicken noodle a máme tady bean soup. I see. Já myslím, že tady nebudou žádný jumpscary nebo tak něco. To tam je! Budlíky, budlíky! Budlíky, budlíky! Jaký hajzl? Jak se dostanu ven odsud? Aha, tak nic. Co teď? Co teď mám dělat? Duelist. Might be a problem with the fridge door. Just make sure it doesn't close. Are you fucking with me? No. Wait. What did I say? It would have been more useful to know that before I got locked in. Oh, holy shit. I'm a freaking space cadet. Yeah. I could have died in there. Dobře, teď je nasraná, protože sakr blé, ty vole, je stupid, velice stupid. A neřekli o tom, že se tam ty dveře zavírají, i když to mně přijde trošku podezřelý, že se tam ty dveře zavírají jako sami. Takže jo. Jo, dobře, dobře. Mikrovlnka by mohla být velice užitečná, aby ohřála ty naše fazulky. Takže jdeme si najít mikrovlnku, ne, tady jsou míčky. Ticho tam. Kde je mikrovlnka? Tady jsou mikrovlnky? Jo, tady jsou mikrovlnky, ok. Use it. Dobré. Jako začíná se to stupňovat, už tady... jsem se lehl poprvé a myslím si, že toho bude mnohem víc, si myslím, protože I'm pretty shit, já jsem hrozný hovado a vždycky se leknu úplně všeho doma, i když týpek mě začne telefonovat, leknu se, já jsem prostě posraný. Už to je? Já to si ještě chvilku trvat, tyjo, než se uvařil. Protože ona to tam dala v plechovce, nemělo, nedávejte plechovky do mikrovlnky, vždycky si to třeba vydělejte do něčeho a potom to třeba ohřejte, anebo si to vydělejte do hrnce, ohřejte to a máte to. Nedávejte plechovky do mikrovlnky, doufám, že to nedala, ty jo, tam jako... A? Hotovson? Bufiky bav? Vezmu si svoje fazole.
Ona to tam dávala fakt plechovku. To nevypadá jako plechovka. OK. Ale měla by to být plechovka, na čem by to měli dávat asi. Ale vypadá to, že tam je napsaný aj jako 2 minuty v mikrovlnce. Ta to asi nebude z plechu. Tak to jo. Aha. Sorry to interrupt your continental breakfast. I got a hold of Mr. Jenkins, the attorney. Mr. Jenkins? About time. When's he getting here? He tried to make it. His car ended up in a ditch between York Road and Valley. Oh, come on. He called 911 after just a mile. I'm just gonna hole up in my room and cry, if that's okay with you. Dobře, Mr. Jenkins chtěl dojet, jenomže někde uvízl. Takže... Máme message Nicole, at this point start assessing the general conditions of the hotel on your own. Jot down what you want to keep. I recommend you start with the second floor. It's surely the most damaged. Please, only call me if you've got good news. Dobře. Zavolej mi pouze, pokud budeš mít nějaké dobré zprávy. A že ten týpek, který má jít sem a ocenit to nějako asi nejspíš, tak uvízl a máme to udělat sami. Máme začít s druhým podlažím, dámy a pánové, takže jdeme sem rychle do druhého podlaží, který je prý nejvíce zničené. A bojím se, že to tam bude vypadat pěkně nechutně a možná tam se i možná leknu. Takže uvidíme. Druhé podlaží, jo? Druhé podlaží, dobře. Pozor, druhé podlaží, počkej, first floor, dobře. First floor ještě v pohodě, tady bylo toto, dobře, tady se nic nedělo. Jdu do druhého podlaží, ano, prosím, halo. Nelekejte mě, počkej, ještě nejdu, jsem v prvním podlaží. Kde jsou schody nahoru? Jo, tady budou schody nahoru, musíme jít napřed do... Se to mohlo vzít vlastně přes tu halu, že jo? Dobře, room. Room second floor. Dobře, jdeme se podívat teda do druhého podlaží. Muzeum. A to jsou pokoje. Tady jdeme se podívat do muzea. Holy crap. Hello. Dobře, nejde to otevřít? Oh, počkej. To je jako hodně hnusný. There's some serious water stains on the second floor. That floor is pretty run down. There's some windows missing and water damage too. Yeah. Dobře. Je to poškození asi vodou. Tohle to nevím, jestli je od vody, je tam trošku červený, takže já si myslím, že se trošku bojím jako. To mám nějaký hasicí přístroj. Muzeum, jdem do muzea. Hello? Nikde nic, nikde nic. Jak mám asi ocenit jako druhý podloží, teda druhý patro, když jsou všechny pokoje zamčené? Teď mám klíče. OK. Hele, hra chce, abych šel tudy asi nejspíš, počkej. Co to bylo za zvuk? To jsem byl já nebo ne? Dust magnet. What? Dobře. Staff only. Dobře, pouze zaměstnanci. Tohle jsou pokoje v druhém poschodí. OK. Máme tady nějaký obrázek. Dobrý. Ty kokosnu má tady, jak je to staff only. Dobře. Máme tady nějaký přípravky. Dobře. Pluto. Asi na podlahu nebo tak něco. Máme tady... To je baterka. Jo, to je taková ta baterka, kterou... Shit, to je taková ta baterka, kterou musíte... mačkat, aby se vám rozsvítila. No to je pěkně shit. Já doufám, že třeba ji nebudu muset použít nebo tak něco. Dobře, tam je... Nevím co, ale trošku tam asi nepůjdeme. Zatím. I'm pretty scared. Nebudu lhát. Tak, tady máme cleaner. Demo cleaner. Tady je co? Ty kokos, to je velký jako prase. Počkej, tady jsem spát. Tady jsem v prvním pokoji. Počkej. Dobře, tady jsem v druhém pokoji. OK.
I see, druhý patro. Dále, tak jsem byl. Co tady? Kuk. No teď se zase vrátíme dolů, dobře. Máme tady asi, napřed se mrknout tady po tom druhým patře. Tak se jdeme mrknout. Něco k otevření, haló? Nechcete vyměnit prádlo, někdo? Nikdo nic nechcete vyměnit, co pane? Muzeum mozkových figurín. Dobře. Už, jako tady se asi nic nedá robit. Ještě jsme nebyli na druhé straně, protože přece jenom ta dvojka má dvě strany, takže se jdeme mrknout na druhou stranu. Popelníky, kokosty, nehulte mi tady v tom druhém patře, protože sakra, to nechci, abyste tady hulili v druhém patře. Dobře. Tady máme zase nějaké skvrny. From what I can see, I can't rule out serious damage. Refurbishment was scheduled, but they never finished. Dobře, že to bylo nějaké rozdělané, ale nikdy to nedokončili nebo co si. Nevypadá to moc dobře. Co si budem? Hajzl, vana, televize. O, kuk. Sealed door. Okay, je tady nějaký i chain. The hallway on the second floor is cut off. The door to the west wing is locked. Mm-hmm. Your father started renovations, but he didn't get the bank loan and had to stop. Leonard's attic is at the end of the hallway. His man cave. Does that mean something to you? I tried so hard to forget about that. Anyway, the west wing is pretty run down after all this time with no windows. Linkin Park. Hello? Are you there? You always have an answer to everything. What do you mean? Máš vždycky odpověď na všechno. Dáme, že... jak se to šlo? Jo, takhle. Tell me something. Řekni mi tu pravdu. Co přede mnou skrýváš? You know how to turn on the furnace. You know where to find food and that the fridge door is busted. Přesně tak, to je divný. To je hodně divný. It's up to FEMA to deliver the supplies to isolated places like the Timberline. I've been up there with the truck every month since I've been on duty. Is something wrong? To mi nějako nevychází. Nevychází. Ten týpek se mi nelíbí. Ne. None. I'm sorry if I upset you. No one can upset me. I better keep doing the inspection. Dobře. Měla bych pokračovat v inspekcích, jestli to je v pohodě. Ale týpek se mi zdá nějaký podezřelý za Gremlin, protože o tomhle ví nějakou moc. Tak jo. Přesto se teda nedostaneme. Což znamená jednu věc, že musíme jít zase zpátky nejspíš. Je to starý barák, je to starý hotel a můžou se tu dít spoustu divných zvuků, takže si myslím... Haló? Jo, to je z té chodby. Počkej, jo, někdo volá na hotel? Haló? Who is this? Nerozumím, anebo řekni, kdo jsi. Řekni, kdo jsi. Who the hell are you? Kdo jsi? Rachel is still there. Don't sell the hotel. Is this a joke? Who is this? Don't do anything stupid. Fuck you! What? You think you can call my house and threaten me? Come tell me to my face, asshole! Asshole! Bitch, přesně tak, jsme tvrdáci. Přesně tak, naše Nicole je tvrdá. What the heck, ale kdo to volal? A proč říkal, že Rachel je stále v hotelu? Ta máma? Máma je v tom hotelu stále? To je hodně divný. Dobře, no. Asi už, jako možná už v druhém patře být nechci, protože to druhý patro nevypadá... Haló? Moc dobře. Co si budem?
think I'm gonna sulk like a 10-year-old brat right now? I can see why it's hard to talk about. There's still lots to clear up. There's nothing to clear up. You delivered supplies to the hotel. You met Leonard, period. You're right. I just... Řekni o tom telefonátu, řekni mu to. A nebo to byl on? I've got a different problem. Someone just called the hotel. Jo, jo, je to tady. No, někdo to volal, někdo volal. A secret. Tady. Who gets their kicks out of crank calling me? Well, your word gets around pretty fast. What did they say? They said Rachel is alive. Don't sell the hotel. Ona si on neříkal, že je alive, že je živá, ne? Ona říkal, že tam stále je tady. Leonard stopped paying the bill months ago. I'll ask someone to run a check. Unbelievable. I mean, with the storm, the closed roads and people croaking and all, someone has nothing better to do than bust my balls? Around these parts, time passes in a different way. Some stories seem like they've been forgotten, but actually they just sink down. Sink down? Spláchnuté. Aha, okay. That's creepy. What do you mean? Sounds creepy. That girl's death. Rachel. It was the result of painful events, and now it's someone's obsession. You talking about anyone in particular? Well, her death ruined two families that everyone looked up to. Yours and Rachel's. Your father, McGrath, the genius astrophysicist, and Rachel's father, the upstanding Reverend Foster, known all over the county. Not something easy to forget around here. You know what I think? They can go get fucked, every one of them. I know what we went through. No one else. Fuck them. Fuck them. Já nevím, kdo je Rachel. Rachel, já myslím... Počkej, kdo je ta její máma? Rachel, já myslím, že... Den třetí? Holy crap. Kdo je ta Rachel? Já myslím, že to je moje máma Rachel. Ne? Smrt mojí mámy naštvala obě dvě strany. Mýho otce a... Otce od Rachel, jenomže kdo je Rachel? What the fuck? Já myslím, že Rachel je moje... Daddy? Nicole, it's Irving. Oh, sorry. I must have fallen asleep. Proč mě říká... Malej... Pumpkin, nebo cutie pie. About? Já jsem sen od... Leonard, maybe. Okay, I need you to pay attention though. Should I worry? The storm brought down some power lines. There are blackouts all over. Oh, I wonder why that doesn't surprise me. The electricity generator could go bust. I don't like the idea of you up there on your own in the dark. We need to do something. My electrical know-how is slightly limited. It's okay. I can guide you to the emergency generator. If we activate it, you'll be self-sufficient. That's it? There are two ways of getting to the circuit breaker. Straight through the garage's side door, or from the floor you're on. But? The garage side door's stuck. You'll have to pass through the crawl space along the entire building and climb down from your floor. If the power goes out, you'll be completely in the dark. All right. What do I have to do? Check the closet in your father's apartment and see if he left anything you can use for lighting. On my way. Já jsem úplně tušil, že ta baterka mi prostě bude k něčemu. Já to nechci. Prostě ona jako nejde elektřina, jako tady mě svítí, ale jako něco jede, ale ty kokos. Nechci, bojím se. Ale bylo by to na krátko, takže jdeme se vrhnout do toho. Takže máme jít. Clover Space. Kde to je Clover Space? In first floor staff area. Počkej, staff area first floor, jo. Ale tak já vidím úplně hovno. Dobře, tady mi bzučí ty světla, protože... Ty kokot. Tak já vidím úplně hovno, ale úplně hovno. Dobře, tady vím, že... Jsou room.
Tam je druhý podlaží, ale kde je... ta... Kde jsou ty pokoje pro zaměstnance, nebo věci pro zaměstnance? Já nevím kam, Polaroid. Počkej, já jsem si vzal Polaroid? Any news? I found a Polaroid. Family photo? Anything important? No, I mean a camera. It looks like it works. You want to take a photo of the generator? No, you moron. I was thinking of using the flash for lighting. Oh, smart. You can try. Tak to si děláš prdel. To si děláš prdel. Just like this when I was 16. Leonard gave it to me. Maybe it's the same one. No way. I broke mine hiking on Hogback Mountain. I cried all day with Leonard insisting it was only an instrument used to capture images. He said, you keep the really important ones inside. Can't say he was wrong. Oh, yep. Anyway, the Polaroid's better than nothing. The light from the flash could come in handy. Takže jako... Mám Polaroid. A kde je Claw Space in First Floor? Já nevím, kde je ten ty stav, jako ty věci. Protože já si jenom ten Polaroid. Tak se posral. Toto jako mám tady takhle jako blikat. Dobrý den, pan fotograf. Máte pro mě něco? Hovno. Dobře, tady něco? Dobře, úplně hovno. Kuk! Tady asi musím jít, že? Já si myslím, že musíme jít první patro jsme. A že musíme jít tady na druhou stranu, si polem myslím. Kuk! Hej. Okay, almost there. Co to nás to? I think the lights are getting worse. You need to move fast. On the same floor of your apartment, in the staff area, there's a small storeroom. Your father asked us several times to fix the lock. Fingers crossed, it's still broken. That's where the access to the broken. The crawl space. I'd totally forgotten that. Remember where to go? No, but I do remember the panels were really hard to open. I wasn't allowed to go in there. Já vůbec nevím, kam jít. What happens when I get to the closet? You'll have to go down to the breaker box and switch it on. All right. Doesn't sound like rocket science. Hurry up, please. You suck at reassuring people. Já nevím, kam jít. A tady je. Yes. Hello, nechal jsem ti tady tuhle tu dynamickou flashlightu. Musíš trošku na tom makat, aby si mohl zasvítit. Ben. Bene, běž do řitě. Tak jo. Flashlighta. Tak si děláš prdel, kamo. I'm pretty shit. Tak jak budu furt jako piu, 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 piu. Dobrý, takže. A já stav mám. Pozor, motorka jde. Já nevím, kam mám jít vůbec. Já nevím, kam mám jít nahodit ty světla. I'm pretty bad. Už to možná vím, kde to je, dámy a pánové, už to možná vím. Počkejte, tady jsme... Jo, nevím, kde jsme teďka, ty vole, tady, jo vlastně, dobře, už vím. Jdeme. Musíme, že... najít takovou tajnou chodbu. V prvním patře. Tak jo, jdeme do prvního patra. A tam by... mělo být něco... Někde, u té stuff array, kde jsem si vzal tu baterku. Teda myslím si, že ano. Ale nejsem si úplně jistý. Tady? No.
To nic. Tady jsem si vzal baterku, že jo? Jo, jo, tady. Crawl space door. To je ono. Crawl space. A dynamo flashlight. Know how to use it? I think I just have to push the lever continuously. Is everything okay? When I was a kid, I used to crawl through tunnels like a mouse. But the crawl space seems so narrow now. Maybe you gained weight. Jo. It's called jako malej prostě klaustrofobie. Dětem prostě nic nevadí, ale jak jste starší prostě, tak to je prdelí. Jinak tady koukám, že je nějaký rozpis, ježimanem. To je nějaký rozpis, kdo chodil do práce, kdo tady uklízel, first floor, blablabla, je tady Ben, Woody, Elisa a tak. No tak nic, jdeme se podívat do toho Krull Spaceu. Co bude za zdí? Aha, takhle, to je takhle osouvací, I see. Kuku! Dobře, máme tady nějaké... ...že kabely. Ty kokos, to je jak... ...amnézia, ty vole. I am totally in the dark. I'd appreciate some help. Okay, stay calm. Can you see the bundle of cables above your head? Anyway, there should be some cables along the... Yeah, I know what a bundle is. Okay, easy does it. All you need to do is follow them and you'll get to the generator room. Don't go any other way, otherwise who knows where you'll end up. Perfect. I got the flashlight, sorta. I got figurina. My breadcrumb trail, more like my cable trail, whatever. I can do it. Alright, yep. Děkuju, hlavně zůstaň na telefoně. Ty hajzle, neodcházej. Dobře, teďka teda... Dobře. Tady to vypadá, že je spínač nebo tak něco? Ne. Jo, tady jsou... Větrání, takže jdeme tam a měli bychom tady asi zapnout nějaký generátor nebo tak něco, podle mě asi. Crawl space. Ukaž. O, máme tady co? Hammer time? O, nějaký... Pohodě. O. Světlo? Budíš světlo? Super. Už to asi jede? To vypadá. Když teďka nevím, proč tady svítí červená tady a tady ne a tady ne a tam jo. No to nevadí. Máme tady lipstick. Pickup. Tak jo, máme lipstick. Hi, I want to ask you something. Tady musí být asi pěkný teplo, podle mě. Go ahead. How long has the hotel been closed? About 4 years. Yeah, from 89. Aha. Did anyone think about doing a thorough clean of the basement? Don't know. Probably pretty rushed. Why? I found something. Another Polaroid? Nee. Lipstick. Huh. What's a lipstick doing here? Hrtěnka, a proč tady? Lipstick? No? You don't get it. It looks really old. I remember this brand. The girls at school used it. Weird. What? It didn't dry out. I could even use it now. It's perfect. I'm afraid to bych nedělal. Irving, this brand doesn't exist anymore. It's been, I don't know, 9 or 10 years. Že by to byla její? Strange someone should wait 10 years to open a lipstick just to use it, don't you think? Why are you telling me this, Nicole? You want to get pretty there with the generator? Yeah. Crap, a lipstick here is totally out of place. Chceš se líbit těm generátorům? Nicole, it's just another one of those things customers forget. Well, yeah. You're probably right. Dobře. Nejspíš má pravdu. My jsme se to řeli? Very nice. Dobrý. Fuha. Pardon. Den čtvrtý. A...
uvidíme, jak jsme na tom. Zavoláme Irvingovi. Počkej, cože? Kde jsme to? My jsme v pokoji? My jsme... Aha, my jsme to uklidili už pomale. Nebo ne? Kafe? You forget your coffee? For once, I don't need it. I gotta talk to you about something. Okay. Tady máme nějakou mapu. Tady je Rachel's body, což znamená, že tam bylo nalezeno její tělo nejspíš. A co je tato cesta jako vyznačená? No nic, dáme to report a uvidíme, co řekne. Here I am. You didn't tell me you knew Leonard. I thought we'd been through that. Let me finish. I spent the night going through his stuff and I want to know what you think. About what? You obviously know more about this place than I do. About what went on here, since I left at least. What do you mean, you went through his stuff? What are you looking for? Someone calls me and says Rachel is alive. Then a lipstick appears out of nowhere. It feels like something weird's going on. Rachel is dead. That's what everyone says. But maybe the story deserves a second pass. There are too many gray areas. Look, the storm is dying down. You'll be able to leave soon and go back to your life. And you can forget about the whole thing, like you did 10 years ago. What do you care about this old business? It's not worth losing sleep over just to play detective. Sam Sherlockův fanoušek. I've always had a secret passion for Sherlock Holmes. Okay, let me hear what you're thinking. If there's one thing Leonard taught me, it's that you gotta listen to what's buzzing in your head. First, it might just be a confusing noise, but if you connect the dots, then it starts making sense. And right now, I've got a beehive in my head. All right, let's go hunt some bees then. Let's hunt some beans. Prostě, Nicole se tady něco nezdá, protože sakra ta lipstick 10 let stará, co tam byla v tom, bylo hodně divný. A něco jí tady prostě nesedí. Navíc ještě ten telefonát, že prostě Rachel žije, je to hodně zajímavý. A tady to utneme, protože jsem hodně zvědavý. Co se stane v dalším díle? Zatím se mějte a čus.